Marie. No, další skladba vypráví příběh mnohem jasnějším způsobem. Janáčkův Taras Bulba byl zkomponován podle novely Taras Bulba od ruského dramatika ukrajinského původu Nikolaje Gogola. Tady vidíme ruské vydání této novely, která Janáčka inspirovala. Četl to dokonce v ruštině. A každá věta v Janáčkově skladbě popisuje jednu z tří hlavních postav, kterými jsou ukrajinský kozák Taras Bulba a jeho dva synové Andrej a Ostap. Taras je takový prchlivý člověk, který chce jen bojovat. A jakmile se vrátí jeho dva synové z studií v kněžském semináři, odvede je s sebou do bitvy proti Polákům. Mladší a citlivý syn Andrej se ale již zamiloval do jedné polské dívky, kterou potkal v kostele. A uslyšíme kostele, jak hraje Varhany. Na začátku skladby uslyšíme temnou hudbu a melodii anglického rohu. Snad to vyvolává pocit noci, kdy vojáci spí pod širým nebem. A Andrej myslí úzkostlivě na bitvu, ale i zároveň na svou polskou dívku. Děkuji. A přeskočíme, abyste slyšeli, jak Janáček to rozvinuje a změní. Všimli jste si, jak Janáček vzal takový nejistý synkopovaný rytmus a změnil to na agresivní válečný motiv? Poslechnete ještě jedno, jenom violončelo a kontrabás, jak hraje tuto motiv od anglického ro a pak se to trošku změní. Poslechneme si to. Tohle je nejen válečný motiv, ale stane se opravdu i motiv Tarase samotného. Taras Bulby, jeho motiv. Když potom během bitvy obklíčí zámek v městě Dubno, Andrej se dozví, že polka, do které se zamiloval, se zrovna nachází v Dubně a umírá hlady. Abyste si to mohli lépe představit, tady jsou několik fotek, jak to opravdu vypadá v městě Dubno. Ten zámek, to skutečně tam existuje. Andrej se v noci plíží tajnou podzimní chodbou do zámku a snaží se milovanou dívku najít. Tato hudba, zdá se mi, vyjadřuje, jak Andrej hledá svoji milovanou polskou dívku. Ta motiv je tady. A tady. A ten motiv všude hledá. To je jako, že Andrej hledá. Kde je? Tady? No, děkuju. Totiž v novelu, jak on tam hledá svoje dívku, vidí spoustu lidé umírající z hlady na tu zámku a hledá, kterou je moje dívku, kde je ta slečna, se kterou jsem zamiloval. Hledá. Potom uslyšíme konečně milostnou hudbu, jak jsou oba spolu. A
Andrej se rozhodne zůstat s ní, aby ji chránil. Ale když vypukne bitva, musí bojovat proti jeho vlastním lidem. Takže během milostné hudby je i slyšet jeho obavy, jak čelo a bas hraje zase Tarasův válečný motiv a čineli napodobují souboj s meči. Poznáte to? Papam, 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 papam. To, jak to bylo na začátku. Papam, papam, papí, papam. A souboj s meči uslyšíme několikrát u čineli. Potom je jasně slyšet, kdy začíná velká bitva. Zní to takto. Slyšíte tam čineli, co dělali? Zahrajte mi ještě jedno čineli. No, to jsou mečové boje. Je? A na závěr bitvy je zase slyšet Tarasův motiv. Pipi papam, papi papam, papi papam. Ale tentokrát to bude tady u těch housle. Andrej totiž je v té bitvě proti své vlastné lidé. Na vrchol uslyšíme Tarasův motiv, protože během bitvy Taras našel svého syna Andrej a přikáže mu, ať zestoupí z koně. Andrej se stydí za to, že zradil jeho svoje vlast. A stojí před otcem jako přistížený školák. A Taras mu říká, já jsem tě splodil, já tě také usmrtím. A zastřeli ho, jeho vlastní syn. V tu chvíli je slyšet nejen, jak Andrej myslí na svoji lásku, ale zároveň lesní rohy a čineli hrají zase válečný motiv. Jste tam válečný motiv, jam, pabam, ram, pabam, jako z toho válku a čineli ččin, ččin. Takže a potom, co zastřelil vlastní syn, Taras zase odběhne zpět do boje a uslyšíme na závěr jeho motiv všude v orchestru.